Tady to není samoobsluha, tady musíš na pokyn. Takže ahoj kluci, já vás vítám ve studiu Ondrášovka Cupu a jako všechny vás nejdřív vyzvu, abyste se pěkně nahlas představili celým jménem a řekli, za jaký klub tady kopete v Českých Budějovicích. Já se jmenuji Adam Jakubkovič a jmenuji se a hraju za Slovácko. Já se jmenuji Kristof Dvouletý, hraju za Slovácko. Super kluci, je vám všechno jasné, můžu vám to odpočítat? Můžeme jít na to? Tak jdeme. 3, 2, 1, start. Rozbalit, nahlas přečíst, odpovědět. V jakém městě působí klub s názvem FC Vysočina? Jihlava. Super, rychle dál, kuci běží čas, nezdržujte se. Jaké zvíře mají ve znaku Bohemian z Praha? Super, stop, rychle, dobře, a ty dostanete, ne, dobrý, už žádný, už je to dobrý, ty dostanete jenom doplňující otázky, jako každý před vámi, ale to už není do soutěže na čas, jenom abych vás vyzkoušel, takže, kdo trénuje současné Bohemian z Praha? Nevím. Tamhle na tom balónu je podpis jeho syna, zkus to přečíst. Nevím. Nikdy jsi neslyšel Martin Hašek to jméno? Táta trénuje, syn hraje? Nevadí, tak si to aspoň budeš teď pamatovat. Dobrý, díky kuci. Ať se daří. Byli jste rychlí.